Máte před sebou turnaj, kde vy se představíte v dalším zápase. Co to pro vás znamená i s ohledem na to, kde teď jsme? Bude to před 10 000 lidmi. No, já jsem se teďka tak jako rozhlídla a zjistila, jaká hala velká to vůbec je. Ale já i v tom prvním zápase jsem vůbec diváky nevnímala, takže si myslím, že to nebude takový rozdíl. Tomáši, ty jsi zápasil před hodně diváky, tak máš nějakou radu v tomhletom směru? Radu ani ne, ono, ten bojovník se už by měl soustředit sám na sebe, na ten výkon. Já jsem naopak ty diváky vnímal, já jsem cítil energii, mě to pomáhá, když se na mě někdo dívá, když něco dělám. Dává mi to trošku takovou energii a více snažím, ale není to tak, že bych přemýšlel nad tím, co si ti lidi myslí, spíš vnímám tu energii, ten pocit, no, to, že na mě koukají. No a jak probíhají vaše dny ve společné domácnosti takhle před zápasem? Protože každý to zná, kdo trošku zná bojovníky, že to je různé, nálady jsou různé, tak jak to zvládáte vy? No, tak Tomáš se podílí na mojí přípravě. Já musím říct, když už jedu to 10. kolo sparingu, tak už jsem trošku v nervu, občas to odskáče, ale on to bere a podporuje mě a je na mě hodnej, takže doufám, že za stolik se mu neuškodila teďka. Jo, já jsem to vnímal, nebo snášel dobře ty přípravy, nebyl jsem moc nevrlý, i když jsem jakoby zhazoval, ale zažil jsem bojovníky, kteří byli hodně nepříjemní na svoje trenéry, sparing partnery, kamarády v rámci zhazování, takže vím, že to tak prostě je, každý máme tu mentalitu jinou, jinak to snášíme, ale myslím si, že na pár drobností jsme to prošli tu přípravu úplně v pohodě a jako s úsměvem, dá se říct až. No. Takže je to takový vztahový test, dá se říct? Jo, trošku, no, tak trošku jo. Jako, no. Myslím si, že procházíme testama každý den, že jo? Dneska naposledy, ale jo, jako v pohodě, zvládli jsme to všechno v klidu a těšíme se na zápas. Jo, můžu souhlasit. Co dneska naposledy? Práskujete. No, ale byla tam ještě roztržka, no, jsme se trošku zbytečně pohádali, ale drobnosti, nic vážného. Uh-huh. No ale jaké to bude pro tebe i přeci jenom, ty komentuješ i ty zápasy, budeš komentovat i tento? Ne, tento zápas a zápas Psychopata Bejra s Jaromírem Soukupem komentovat nebudu. Za účelem toho, abych takhle, nebyl bych asi schopný udržet nestrannost v těchto dvou zápasech. Já tam jednoznačně fandím Denči a držím mi palce, stejně tak fandím i panu Soukupovi. Takže by nebylo ode mě profesionální, abych ty zápasy komentoval, proto toto místo přenechám Leo Brichtovi, aby ty zápasy komentoval a aby ten komentář byl profi a nestranný, tak jak má být. Takže ty budeš vlastně tedy v rohu? V rohu ne přímo, Danča má svoje trenéry, kteří budou v rámci toho rohu, který bude chodit i do klece, o pauzách, ale já budu v tom prostoru na jejich straně a budu se snažit taky něco poradit nebo nějak podpořit, jak budu jen moc. Jaké a jak dobré rady dal zatím Tomáš do boje? Tak on mě furt radí, v tréninku mi hrozně moc pomohl, on se mnou hlavně jezdil na sparingy a bavilo ho to mnohem víc než mě, měl vždycky hroznou radost, když se mi něco povedlo, takže já jsem od něj zvykla, že mi radí přímo v tom zápase nebo při sparingách, ale hlavně mi pomohl i to, co týče psychiky, takže pomáhá mi úplně ve všem. Já jsem totiž byl na Denču od začátku trošku přísnější, než byla zvyklá možná, nechválil jsem ji moc. Ale potom, když jsem viděl, že to všechno už jde, že se zlepšuje, tak jsem začal i chválit a o to víc se toho potom vážila a možná, že i to pak nakoplo k těm dalším tréninkům. Určitě.